Tomáš Ján Mojmír Macuľa. Vhľad. Tichý dotyk večnosti. Možná se to hodí v túto hodinu psáti a možná taky iné. Tak, jak slnéčko na nebi nocou i dnem svítí a osud sprádá nitky posvátné, to z všeho, což postretneme, svoj zmysel má. Jelikož tá pravda vzdálená nášmu pohledu, kdež i v kruhu posvátném lež jenom zrnkem medzi zrnama jesti. A tá pravda též jenom zrnem jesti medzi ruinama prázdnoty. V kruhu, v našem kruhu, což i životem se nazývá, se i člověk nachází mezi tým vším. A jenom sám, též i s Boží pomocí, dokáže ten zmysl v tom všem nalézti. Posléze duše i ducha posvátného se človečenstvo, tož i samotný člověk, prvek nezbytný pro poznání, ocitá ve víru pochybovačném. Mysl se potkává ze svou velebností prahnoucí pomoci. A srdénko v ticholibém nahlédnutí dává prostor všem svým prožitkům, což naše poznání povznáší. Posléze všeho kolem nás se v duchu rodí nové poznání a všeho, co se nám mohlo pravdově byti, se lží stává a také i naopak se to stává. V tichosti naše libé před očima ukryté, v duchu se vše pochybovačné ztrácí. Důmyslný to plán, kde vše jenom zrnkem jest, a to zrno mezi zrnama má v sobě veškeré poznání před našimi zrakmi ukryto.